Dobrý den, je čas na nový report z obce. Bystřické kino je v budově před pár lety zrekonstruovaného Muziku. Nyní čeká generální oprava, také promítací sál. Ta by měla začít v průběhu příštího roku. Sál bystřického kina si i po letech zachoval ducha své doby. Využívá se nejen pro promítání filmů, ale také jsou zde koncerty anebo divadelní představení. My jsme dlouhodobě uvažovali s tím, že na straně kapitálových výdajů v návrhu rozpočtu pro rok 2025 bude úprava centra obce Bystřice. Toto jsme dlouhodobě plánovali a avizovali. Bohužel ty důvody, proč došlo ke změně priorit, jsou natolik zásadní, že je nutno to vysvětlit i divákům. Vzrostly nám neuměrně náklady na úpravu centra obce Bystřice. My jsme při úpravě centra obce počítali s tím, že se zahákneme na nějaký dotační titul. Bohužel tyto nejsou k máni, takže my úpravu centra obce jednoduše a naprosto pragmaticky řečeno posuneme v čase. Zastupitelé obce si čím dál více uvědomovali nutnost rekonstruovat kinosál, protože je už na hraně bezpečnosti. Ten náš kinosál má fantastickou chemii, to klima je neopakovatelné, ano, ale neopakovatelné je i to, že tady jsou prostě původní rozvody staré desítky let a to už je mnohdy ne na hraně, ale je to mnohdy doslova a do písmene za hranou. Další věc, prostě pohodlí diváku. Já si myslím, že k běžným standardům a k divácké pohodě přispívá i to, že ten divák se necítí jako v tepelné výhni, jako v sauně po 20 minutách filmové projekce. Na rekonstrukci kinosálu chtěla obec původně využít možnost dotací. To ale momentálně není možné. My jsme původně chtěli, aby tady vzniklo malé kulturní a kreativní centrum, protože právě na tento produkt Ministerstvo kultury dlouhodobě vypisovalo dotační titul. Není. Šetří, spoří se všude, takže my tento projekt budeme realizovat plně k tíži rozpočtu obce, nicméně do okamžiku kolaudace se možná, ale já tomu dávám 1% šance, objeví nějaká výzva, která nám umožní alespoň šťásti požádat o dofinancování z vnějších zdrojů. V Bystřici si mohou občané užívat promítání filmu už téměř 100 let. Od 60. let se pak používal současný kinosál. Majetkem obce se celá budova vstala v roce 1997. Já mám k tomu velice takový blízký a citový vztah k tomu našemu kinosálu a i jelikož rekonstrukci vytvořila paní architektka Vlaďka Petříková, se kterou jsme už spolupracovali právě na tvorbě Muziku, takže já věřím, že nebude to další typizovaný nějaký sál, jako je v multikinech, ale zachová si to naše kinečko svůj osobitý ráz. Naše krásné historické lustry tady taky zůstanou a budeme prostě k té rekonstrukci přistupovat velice citlivě. Architektka Vladislava Petříková ve spolupráci s projekčním ateliérem vytvořili novou podobu promítacího sálu. Společně jsme vytvořili takovou krásnou ideu, že vlastně tak, jak řeka Olza protéká touto vesnicí, tak vlastně to je velký symbol této obce, takže jsme tuhle myšlenku vtáhli do této budovy. A máme prostě po celé budově v expozicích kapky vody a tekoucí prostě symbol. No a najednou byl požadavek pokračovat tady s tímto sálem a já jsem si říkala, tyjo, tak bez té vody jako to nejde. Sál má svou hodnotu hlavně díky lustrům a proto se v architektonickém návrhu na ně bral velký ohled. Dalším pilířem pak byla barevnost, která prostupuje celou budovou. Jedná se o akcent červené a šedé. Všechno vlastně obložení půjde pryč, bude nahrazeno perforovanými panely v šedých odstínech, které se budou střídat a bude to doplněno některými červenými plochami. No a takovým možná zvláštním prvkem, abych navázala na tu myšlenku té vody, tak část stropu bude provedena tvarově v takové jakoby vlně, která samozřejmě je symbolem tekoucí
tekoucí vody. A tuhle plochu chceme nechat potisknout nějakými motivy stylizovanými z okolní přírody. S rekonstrukcí kinosálu souvisí také výměna sedadel. Ty stávající jsou velmi nepohodlné a usedět delší program bývá náročné. Nová křesla budou pohodlná, ale širší, a tak dojde ke snížení kapacity sálu. Chceme se držet toho vyvýšení, které tady je. V momentě, kdyby jsme zasáhli tady do toho rozdělení, přišli bychom o hodně míst a sál tady bystřický vlastně je i na projekce, ale i na divadla a koncerty. Momentálně tady máme 157 míst a výměnou těch sedaček dojde ke snížení na 145. Tam jsme fakticky jako nechtěli jít níž, protože pár lidí by se dělal jako by dobře, ale zase na úkor toho počtu míst. Součástí rekonstrukce kinosálu je také promítací kabina, která už neodpovídá dnešním standardům. Bystřické kino je cinema, což znamená, že může promítat z nosičů, jako je Blu-ray anebo MP4, což má jakoby výhodu v tom, že my si můžeme určit cenu vstupného, kterou držíme ještě pořád nízko. Nevýhodou je to, že se bohužel nedostaneme na premiéry nebo zcela výjimečně. Premiéry se k nám dostanou třeba až po 2 měsících, po půl roce a jsou distributoři, které do Esinem nedávají vůbec. Takže od Disney a takové pohádky a takové ty věci, k tím se jako nedostaneme. A mělo by se přejít na technologii DCI, což je digitalizace. Bohužel pro diváky to znamená to, že se zvýší vstupné, ale na druhou stranu my si dosáhneme na premiéry. Můžeme promítat ve vysoké kvalitě i dobrém zvuku. Výši vstupného si určuje distributor a zdražování lístků nebude souviset s náklady na rekonstrukci. Doba opravy kinosálu se nedá přesně odhadnout, vzhledem ke stáří budovy. Trvat bude každopádně několik měsíců a náklady jsou momentálně odhadované na 23 milionů korun. Zaměstnanci Muziku se už léta celoročně starají o kulturní život v obci. Na co všechno se občané mohou těšit do konce letošního roku, se dozvíte v následujícím příspěvku. Kulturní akce Muziku jsou pestré svým zaměřením, tak, aby každý občan mohl najít událost podle svého gusta. Máme připravenou třeba velmi zajímavou podzimní architektonickou vycházku, která bude příští čtvrtek, to znamená 24.10. Sejdeme se tady ve 16 a projdeme si Bystřici a řekneme si nějaké architektonické dominanty. Zároveň se podíváme na některé stavby i trochu kriticky, protože to je taky potřeba pro rozvoj. Takže to bude velmi zajímavá akce, povede ji paní architektka Eva Vašut. V pátek 25. listopadu bude poslední koncert z cyklu trojročních období. Ten bude v kinosále od 18 hodin a 5 minut. Tentokrát to bude velmi zajímavé, neboť tady bude Johanka Pazderová, která je velmi nadanou umělkyni a bude to takzvaně mezi žánry. Ona vlastně zpívá různé styly, pop, folk, dělá vlastní tvorbu a zároveň zpívá i operu. Další akcí bude cestovatelský čtvrtek, podružníče čtvrtek. Bude to velmi zajímavá akce, jelikož tady bude Alexandr Gajdica. Bude to poslední čtvrtek v říjnu 31.10. v 17.05 tady k nahoře a budeme si povídat o rumunském Banátě, o jeho přírodních i kulturních krásách a o výjimečné české menšině, která už tam žije 200 let. Beseda s Alexandrem Gajdicou o české menšině v Rumunsku bude letošním posledním cestovatelským čtvrtkem. Dalšími akcemi budou akce v listopadu a v prosinci, kdy vlastně tady bude strašidelný večer, který bude celý v naší režii tady. Je to vlastně takové setkání s regionálními strašidly. V kině se můžete těšit na Beskidsky Snowfest, outdoorové filmy, takže bude to podívaná, velmi zajímavá. Dále tady bude stezka Českem Milan Kaluža, rodák z Bystřice, který vlastně prošel 1100 kilometrů okolo Česka. Na konec listopadu je naplánována také psychohygiena, teorie a praxe s doktorem Robertem Chlebíkem. Největší akce v Bystřici bude tradiční rozsvícení vánočního stromku a setkání s Mikulášem, s Mikołajem. Takže na to jsou zváni všichni obyvatelé Bystřice a všichni, co mají z Bystřici něco společného. Na závěr roku bude ještě vernisáž obrazu Blanky Suška Ščuka, která vlastně nás provede modrou barvou z anděly na akvarelách. Na neděli 1. prosince jsou navíc připravené interaktivní dílničky pro děti, které budou zaměřené na naše vánoční tradice.
Český rybářský svaz Bystřice zve všechny rybáře i nerybáře na podzimní rybářské závody, které se uskuteční na rybníku pod nádražím poslední říjnový víkend. V sobotu 26. října od 7 hodin budou závodit dospělí. O den později si zasoutěží děti a mládež do 15 let. Chybět nebude ani domácí rybářská kuchyně. Podrobnější informace o závodech jsou uvedeny na webových a facebookových stránkách rybářů Bystřice. Z bystřického reportu je to pro tento týden už vše. Mějte se hezky a u nových zpráv opět na viděnou.